Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdom The New Lands, nového DLC. Mám nějaký peníze, posílíme trošku obranu a musíme, jak jste dobře radili, musíme vykácet to tady hlavně. Evidentně teda asi, hele, ty jsi šikovnej, evidentně teda asi nám naši nepřátelé budou chodit pouze zprava. Podíváme se teda na levo. Pravou stranu jsme prozkoumali. Tam se tedy nachází ten portál. A podíváme se i na levo. Tam je ta loď, která nás teda údajně přesouvá mezi dalšími jako ostrovy, mezi dalšími zeměmi, tedy proto asi to New Lands. Hele, tady je molo. A dál. Koníček je unaven, to jsme měli si někde zastavit. Místa je tady teda Habakuk. Místa je teda jako docela dost. To se teda divím, že tady není žádný portál. Hele, tábor. Až takhle daleko tábor. Ty kráso. No tak je jasný, že doprava nemůžeme se moc rozšiřovat, protože... Hele, truhla, nekecej. Průzkum se vyplácí. Ne, prostě ta klávesnice... Hele, další, ty kráso, co se děje? Ta klávesnice prostě blbě reaguje. Se budu muset koupit novou klávesnici asi. Novou klávesnici, nový sluchátka. A tady už je molo, který nikam nepokračuje. Ano, takže jste měli pravdu, nebo ten, kdo to psal, už nevím, kdo to je, ale díky ti, že tedy portál je pouze, nebo respektive, že útočí pouze zprava, z jedné strany, u mě teda konkrétně zprava, protože vlevo se žádný portál nenachází, takže levá strana teoreticky vlastně může zůstat nezabezpečená, i když těžko říct. Necháme tam lehkou obranu, třeba se něco jako objeví. Ještě by mě zajímalo, k čemu, hele, zajímavé, že můžeme pokácet tyhle stromy. Protože v té původní hře jste to museli dělat postupně, že jste museli vykácet prostě, že jo, no, museli jste vykácet, ježíš, tak, ty bláho, museli jste vykácet postupně ty stromy, jak jdou za sebou, nemohli jste přeskočit prostě na další, teda, aspoň myslím, že to tak nešlo. Teď jako máme peníze na to si postavit loď, ale... Jako asi nemůžeme odjet, ne? Když ještě jsme třeba nezničili ten portál, nebo hlavně bych ho chtěl zničit. No, tak jako proč bychom odjížděli, že? Když jsme tady ještě v podstatě nic neudělali. Hele, srnky, naženeme srnky. Srnky, já jim říkám srnky, já nevím proč. Neskoumal jsem, jestli mají parohy nebo nemají parohy, prostě jim říkám srnky a... Ale tady žádný srnky nejsou, tady jsou všude samý jelení, jako, jo? Na tom to nejdivnější. Ježíš, hoši, no. Pal! Vy jste tam čtyři a ani jeden se netrefíte. Koukejte, kolik my máme peněz. No, teď už za... Nevyšel náhodou nějaký patch, který... Ale běž ty... Já ale jsem s tím neměl problémy v té předchozí hře. S tím běháním. Líbí se mi, jak ti stavaři běhají. Tak, tohle si asi vezmeme, protože... Hele, to bylo dražší, ne, v původní hře. Protože... Hudba dokonce hraje. To je krásný. Protože ta karavana už nám nedává... nedává nástroje, ale dává nám peníze. Hele, naverbujeme další lidi tady zprava ještě. Jestli se ta herka... Počkej. Aha, já to mačkám moc rychle. Teď to jde. Ale když to dáte s menším, jakoby,
s menší prodlevou, ten dvojstisk klávesy, tak to jde okamžitě. No. K čemu slouží tohle? No. Teď už to nějak záhadně jde, tak já nevím. Tak já mám asi levý prsty. Já mám levý prsty na pravý ruce. Tady nám jdou nějací lučištníci naši, nevím, co tady dělají. Hele, počkej, když vykácíme... já to nechci zkoušet. Co když ho vykácím, tak... Díky, hoši. Upgradeneme ale i tuhle věžičku, protože to je naší první linie obrany. Takže musíme upgradeovat. Hele, tady se nám už... dostavil nějaký zemědělec, nějaký farmář. Hele, jak běží, to je hustý, to se mi líbí. Ale už jde. Ale kam jdeš, už je večer, už musíš jít zase zpátky. Mají peníze? Máš peníze? No vidíte to? Hele, vidíte to, jak vám to jde? Kluci šikovní. A vy jste nechtěli vůbec lovit. Jste se báli, že jo? Jste se báli, je to první díl nový série, tak jste nebyli jistí úplně tím. Nechtěli jste se strapnit před diváky. už zdrhají zpátky. Teď by asi nebylo úplně dobrý upgradeovat zase tu palisádu. Já ji potřebuji upgradeovat. Ale to uděláme až příště. Kolika to je vůbec? 8. Osmý den. Takže teďka jakoby nemělo nic nějak zásadního hrozit. Snad jako ne, úplně. A jdou tady už s maskama, tak jsou trošku těžší. Ou, ty má už lepší masku. Ou! Fuck me. Zdrhejte! Hele, ale oni zdrhají! To je masakr, to je dobrý. A kde je ten zbytek? Oni ho zabili? Nebo utekl? To je zajímavý. Trošku změnili ten systém, což se mi líbí. Na jednu stranu, na druhou stranu, aby to nebylo zase moc jednoduchý. Pojď. Upgradeneme to. Upgradeneme i tu věž. Tak. Super. A pak upgradeneme tu palisádu. A to je docela drahý. Kolik to stojí? 6! Tady nám odpadne něco, že jo? Paráda. Teď ještě ti zaplatíme. Co, upgradeneme tohle ještě? Upgradeneme. Prodo! Naše nové sídlo. Kemp se rozrůstá. Hoši, opravte to. Možná verbujeme třetího stavaře. Třetí stavař by se možná hodil. Ať tady ty dva chudáci nemají tak napilno. Co je tohle zač? Co je tohle? Pane? Co jste zač? Jo, aha, ona se mi udělala nová ta. Počkej. Doleva, doprava. Jo, není to jako katapult zase. Ale mám kdy pocit, že to nejsou teďka katapulty, ne? Že jsou to jako balisty. Že teďka jsou to spíš balisty. Uvidíme. Uvidíme. Tady už máme dvojitou věž, máme tady kamennou zeď, to je krásný. Musíme ještě... tady žádný ten tábor. To je ten tábor až daleko, co? Blbé. Tak, kde to až je? Až tady. No, je možná blíž než tamten. A jsou tady tři? Cože, jak to, že jsou tady tři? Zvláštní. A ten portál je docela blízko, takže nebudeme mít problém s tím, co jsme měli problém minule. A to, že jsme posílali tu naši družinu do útoku. A oni, než tam došli, byli tak v půlce cesty, tak vlastně vyrazila vlna z toho portálu a nás po cestě převálcovali. Nebyli schopní nás dobít, ale já jsem pak se nebyl schopen tak rychle zase postavit na nohy, abych vyslal družinu ještě před tou jejich další vlnou, před tím dalším krvavým měsícem. Takže to byl fakt voprus úplně největší. Já mám pocit, že jsem to ani nedohrál. Že mi zůstal, jeden portál mi zůstal.
No, vidíte to? Tady se to nedá pokácet už. To je zajímavé, že tam na té levé straně to šlo. Tady ty stromy už se nedají. Dá se tady ten strom? Nedá. No, tady se to musí udělat postupně, tak jak jsem říkal. Hele, další žebrák. Na, pojď. Peníze nám nějak docházejí. Zkusíme lučišníky na levé straně. Zdali pak měli více štěstí. Co tady? Co běžíš? Kam běžíš? Jo, on mi běží dát peníze, ty jsi hodnej. Díky, kámo. Kůň je zase unaven. Jsi furt unavený. Nevím, jestli náhodou neposílit... baby. Vy jste ještě asi nic nevypěstovali, co? Co kdybych tady... Tohle z toho... Ještě, nalevo vám stejně nic nehrozí, tak je to v pohodě. Co tady? Vy pěstujete. To možná upgrademe. A uvidíme. Teď by mě zajímalo, jo, katapult. Aha, tak je to katapult, tak ne balista. Dá se to upgradeovat? Nedá. Dá se upgradeovat ještě to naše sídlo. Dá se upgradeovat naše sídlo. Máme další lučišníky. Už zase útočej. Ale nám zase zbourali zeď? Parchanti. Musím opravit. Ale to bylo všechno. Zatím teda nebyl krvavý měsíc. Krvavý měsíc chodil po 10 dnech nebo po 5 dnech? Po 5 dnech, ne, přece tak už je 10. Teď je 10. Tak možná přijde teďka. Možná určitě. No, tady si vezmeme prašule. Máme tolik prašulí, že... Co uděláme? Upgrademe ještě, když tak pro jistotu, tuhle zeď. A... Tu věž necháme. Strašně se mi teda líbí, že hoši zdrhají. Za hradby. Pak, že jo, zbourají jednu hradbu, tak všichni utečou zase za hradby a dál dovnitř. Vlastně blíž do té osady, protože dřív to bylo... Zase to já nebo on? Dřív to bylo tak, že... Postavíme druhou farmu asi, ne? Dřív to bylo tak, že prostě oni tam zůstali stát jak blbouni a nechali se zabít. No tak, ty jo, jako na blízko se netrefíš, ale na takovou dálku už, jo? Jste jako machruješ, nebo co? Jako machruje asi, nebo já nevím. Tak, zase trošku pokácíme. Stavaři mají co dělat aspoň, ať se zaplatí, pánové. Ať si to vyslouží, tu výplatu. Kterou jim teda nedávám. Tady ty tábory jsou strašně daleko. Strašně hrozně daleko. Mě by zajímalo, proč to udělali tak, jakože... Ty armády chodí jenom z levé strany. Nebo to je z jedné strany. Proč to neudělali jako... Ty původní hře, že chodí z obou stran. Možná tím, jak se člověk přesouvá z toho ostrovu na ostrov, že jo, tak tam se zvedá ta obtížnost. Tím pádem v podstatě, že jo, teď to chodí z jedné strany, tak v druhém ostrově to bude chodit ze dvou stran. Tady už nebyl tábor? Tady byl jenom jeden tábor, to fuck. Na tomhle prvním ostrově z jedné strany, na druhém ostrově ze dvou stran, na třetím ostrově pak budou dva portály na jedné straně, jeden portál na druhé straně a na posledním ostrově budou dva portály z každé strany. Takže v podstatě to bude to samý, jako je původní hra, protože tam hnedka máte od začátku dva portály na každé straně, akorát tady to víceméně trošku prodloužej tu hratelnost nebo tu dobu hraní, když pokud jste hráli původní Kingdom, jakože jste asi hráli, protože byste pak jinak hráli New Lands, nebo proč byste hráli prvé New Lands a pak původní Kingdom, to by nedávalo moc smysl, tak to možná bude pro vás jednodušší, nebo méně zajímavý, možná nudný, nevím. Můžeme se už... Hele, verbujeme. Naháníme, tady. Srnce, jeleny, nebo co to je vůbec, jsou zmutovaní stejně, démoni. Tady zmutovali, nechtějí se nahnat, tak na to.
Teprv teďka, hoši. Koukněte, kolik je hodin. To jste toho moc teda nestihli. To jste teda moc nevycajchnoval, ty. Jste tam jeden, nebo jste tam dva? Jeden. Tak. Tady je druhá farma postavená. Což je... Hele, oni sklidili, to znamená, že máme peníze. Co sklidili nějak rychle, to je teprve druhá... Druhý den a oni už sklidili, jo. To je divný. To je fakt divný. Den 10 jsme přežili bez útoku. Útok tady byl, teda koukám, ale bez nějakého jako závažného útoku. Musíme naverbovat lidi. To verbování je trošku únavný vzhledem k tomu, že ty tábory jsou tak daleko od sebe a daleko hlavně od nás. Takže to cestování teda zabírá strašně moc času. Líbí se mi ta, docela se mi líbí ta hudba. Ty, protože předtím tam žádná hudba nebyla. Tady jsou 4! Počkej! Co když v tom táboře a že v původní hře to bylo, že na každý tábor byly maximálně 2, takže bráci. Ale teďka už jsem viděl 3, teďka už jsem viděl 4. Co když to prostě ten tábor necháte a neverbujete tam, tak se tam udělá víc a víc a víc a víc lidí. Samozřejmě třeba do nějakého limitu, že jo, nebude tam 10 000 žebráků, ale bude tam jenom třeba 6 nebo 5 nebo já nevím, kolik by tam dali. Super. No, já jsem unavený, já vím. Já tohle bych mohl pokácet, ale nechci, protože mám nějaký neblahý pocit, že mi to zruší ten... Že mi to zruší ten... jak se tomu nedává... Ten tábor. Díkec. Hele, upgradeneme, ty tady máš peníze, upgradeneme tohle. Tak, co máme, kamenný zdi. Automaticky se nám upgradeuje věž, což je fajn a asi jsem nemusel upgradeovat tuhle zeď. Protože ta by se asi upgradila taky sama. Nebo jsem tu věž, ne, automaticky. A jo, přesně tak, takže jsem utratil zbytečně ty zlaťáky tam. Jo. Ale koukám, že tady máme docela dost zlaťáků teda. Teďka. Tady farmařej. Farmáři tu farmaří. Upgradeneme farmu. Uvidíme. Tak. A to asi až ráno, ne? To teďka nebudou upgradeovat. A budou, už tam běžej. Už tam běží patamat. Patamat už tam běží. Můžu to zase upgradeovat? Nemůžu to upgradeovat. Proč to nemůžu upgradeovat? A můžu to upgradeovat. A je tam. Bude to upgradeovat? Peníze máme. Proč bychom to neupgradeovali, že? Najmeme další lučišníky. Těch není nikdy dost. Tady nám jde lidí. Takže jednoho farmáře a dva lučišníky. Tak. Ne, počkej. Skoro. Protože jednoho stavaře nám zabral katapult, že jo? Jasně. Tak si budeme muset ještě připravit kladivo na dalšího stavaře. Sice už nemáme volného vidláka, ale to nevadí. To vůbec nevadí. Tak. Jak to vypadá s těma útokama? Už se nějak zvětšují ty útoky, nebo... Jo. Kradou mi peníze, kde berou peníze? Kde mi vzali ty peníze? Od koho? Možná nějaký lučišník... Že by jako lučišník měl peníze našetřený. Ale ten nahoře, ten vpravo nahoře, má normálně smoking. Ten má motýlek, má sako. No, vidíte to, tak se chodí na obranu. Hezky slušně oblečený. Ebičkej. Upgradeneme sídlo. Chci vidět, co bude dál.
asi nic moc novýho nebude, ne. Tam bude zase klasika rytíři. Co? Jasně, můžeme verbovat rytíře. Takže tak. To je fajn, fajn. To je fajn, fajnový. Máte peníze? Vy nemáte peníze? Vy jste nic neulovili? Ah. Tady máme hezkou farmu. No to jste toho teda. No, z něho si vemte příklad. Já nejšikovnej. Tady nechal sice zlaťák, ale umí to. Dobře, tady pokácíme zase. Já se furt obávám té levé strany, protože to jako... To jako z levé strany teda asi nic, že jo? Počkej, nažereme se trávy. Z levé strany asi jako nic nepřijde, no tak z levou stranu nějak zabezpečovat nebudeme. Je asi tedy zbytečné. Tady máme peníze na upgrade. Máme peníze na upgrade. Budeme mít aspoň více peněz. To tam kempíte. Spawn těch králíků. Hoši, vy byste měli bránit ale taky vpravo, víte? Trošku se přesunout. Tady doprava. Ten tady stojí, ten s tou mulou. Jo, oni mu sebrali peníze, aha. Máš něco? Máš jeden zlaťák. Vy máte něco? Tady máš. Dostal jsem jeden zlaťák, tak dostaneš taky jeden zlaťák. Tam už nepojedu, to už je pozdě. To už je pozdě, tam do toho táboru nepojedu. Tady je, to je lučišník nebo to je nějaký homeless lučišník? Ale tamhle se najednou objevil. Vypadl ze stanu, tak klaunský stan. Oh, zlověstná hudba. Hodně zlověstná hudba. Což mi říká, abych koupil asi další. Já nemám peníze. Já mám zase jeden zlaťák, jenom já jsem zase chudá princezna. Máte někdo peníze? Vy nemáte peníze, proč nemáte? Počkej, farmáři budou mít peníze. Zachraňte mě, farmáři. No to, víc. Chci víc. Chci víc. Naproto. Rychle na hradby. Akorát oni umřou, ty farmáři, v té farmě, když by tam zaútočili, že jo? Běžte doprava, vy blbci, nestůjte tady nalevo. Ach jo. Ale už tady útočej. Ale zatím nechodí obři, tak je to v pohodě. Ale zase někde berou prachy. Odkaď berou ty prachy? Au. Parchante. Z tý můly asi berou prachy, že jo? Ještě jednou farmáře potřebujeme. Tak. Běž si pro kosu a běž farmařit. Čím víc farmářů, tím víc peněz. Tady nikdo není. Nikdo tady není. Nevadí. Tady bychom to asi mohli tak akorát ukončit. S dnem číslo 13 se s vámi tedy loučím. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Kingdom The New Lands. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.